hledáte pohovku, která se večer promění na plnohodnotnou postel, Veneta je navržena přímo pro vaše každodenní spaní. Jejím tajemstvím je špičkový rozkládací systém Nova z Belgie. Lamelový rošť a madrace vysoká až 14 cm vám zaručí stejně dokonalý spánek jako v klasické ložnici. Pod prostorným otomanem se navíc ukrývá praktický úložný prostor, kam schováte všechny peřiny i lůžkoviny. A finální design v našem 3D konfigurátoru najdete potahy nové generace, voděodolné, snadno čistitelné i vhodné pro domácí maslíčky. Navíc můžete vybrat široké nabídky vzorníků látek.